Bum lidi, zdar! Na Jimbymu zadejte kód FIGO2 a získejte slevu 2%. Kecám, prdel. Byl jsem na STKčku, hotovo. Vemte si, při té příležitosti mě napadlo, že někteří lidi starají o to svoje auto víc, než sami o sebe. Přitom je tu taková jistá analogie. Jo? Tělo potřebuje jídlo, stejně jako auto potřebuje benzín. Auto potřebuje olej, stejně jako tělo potřebuje být promazaný dobrým spánkem a regenerací. Musíte mít dobrý tlak v pneumatikách a stejně tak byste měli mít dobrý krevní tlak. A tak dál a tak dál. A stejně tak, jako pečujete o to auto, aby jednou za 2 roky prošlo, samozřejmě preventivní 2letá prohlídka u praktického lékaře taky je, ale ruku na srdce, jak moc o to svoje tělo pečujete? Tolik zamyšlení, mějte se, bum!